když poslední mou mílí anděl smrti ke mně pílí, jsem rád za každé miluji tě, co jsem kdy řekl někomu. Když se přerod smrtí blíží, tak za každičkou chvíli z srdce děkuji ti, kdy Pomohli jsem někomu. Tohle velké zúčtování, bohatá doba prožívání. Moje oko vidí jasně, co je důležité a krásné.